Hezký den. Já dneska budu odpovídat na otázku, která je hodně ovlivněná současnou dobou, dobou koronavirovou, ale současně je to otázka nadčasová. A sice mi ji poslala žena, která dlouhodobě žije ve Švýcarsku a její muž, partner, žije v Brně. To znamená, že už mnoho let mají vztah na dálku. A popisovala, že se vždycky potkávali tak dvakrát do měsíce na prodloužený víkend, a buď to se potkali u ní, nebo u něj, nebo někdy na půli cesty. A docela jim to fungovalo. A ona plánovala, že s letošním rokem se přistěhuje za ním a že začnou život ve společné domácnosti. Ale než se to stihlo udát, tak přišla doba koronavirová a ona teď nemůže vycestovat ze Švýcarska a on za ní, takže jsou v podstatě oddělení na neznámo jak dlouhou dobu. A já, když jsem ten dotaz četla, tak jsem si říkala, vlastně to není nic tak specifického, protože takové odloučení partnerů známe, co svět světem stojí. A možná svým způsobem dřív to bylo ještě náročnější, protože jediný způsob, jak udržovat kontakt, bylo, když půjdu hodně do historie, tak že jeden na druhého myslí. A pak, že si posílají psaní. A v podstatě ta doba, kdy byli ti, co se měli rádi, odkázáni pouze na dopisy, v dobách, kdy se nemohli vidět, ještě nebyla ani tak dávno. Možná i někteří z vás, kteří se na mě teď díváte, tak pamatujete dobu, kdy muži chodili na vojnu a po dobu 2 let byli pryč a tu a tam dostali opušťák, aby mohli dorazit za svou milou. Ale kromě toho, ti dva na sebe mysleli a psali si dopisy a hodně partnerství takhle přečkalo ty dlouhé 2 roky. A skrze různé životní okolnosti vždycky byly doby, kdy ti, co se měli rádi, byli vystaveni takovým zkouškám, že jeden druhého udržuje ve svém srdci, přestože nemají ten fyzický kontakt. A ono je snadné si říkat, že by není vždycky lehké nevidět to, že když by byly jiné podmínky, tak bychom se měli lépe, ale ve výsledku nám nezbývá nic jiného, než žít s tím, co je. A já moc doporučuji změnit na to pohled. A sice je to takový pohled, kdy my si říkáme, přesně takhle jsem si to přála, přesně takhle jsem si to přál. V podstatě se nedívat na to, co nám na dané situaci vadí, ale pochopit, že to dění je součástí nějakého většího plánu a že i to, co se děje, i když to může být velmi náročné, je důležitou součástí naší životní zkušenosti. A když si sami pro sebe v duchu řekneme, vždyť takhle jsem to chtěla, takhle jsem to chtěl, tak nám to umožňuje vidět najednou úplně novým pohledem tu situaci, která se právě odehrává. Umožňuje nám to vidět i ty výhody, i ty benefity. A tak v tomto případě, když je na dobu, a to může být doba od několika týdnů po dobu několika měsíců a nikdo z nás nevíme, jak dlouho to bude trvat, tak po tuhle dobu určitě je možné udržovat vztahy na dálku, určitě se to netýká jenom té ženy, která mi vyslala otázku, ale možná i řady z dalších z vás, kdo se na mě teď díváte, že se svým partnerem nebo partnerkou zkrátka teď nemůžete vídat, anebo se vídáte velmi málo. A žijeme v době internetu, takže pokud se na mě díváte, tak velmi snadno můžete navázat se svým partnerem kontakt i takhle na mobilu, a nejenom se slyšet, ale se i vidět. A určitě to není ta plná forma, kde máme k dispozici i doteky a tu fyzickou blízkost jednoho druhého, ale i tak můžeme skrze slova a skrz tu obrazovou přítomnost jeden s druhým velmi mnoho předat. Kdyby to tak nebylo, tak se na mě teď nedíváte, protože ani to video by pro vás nemělo žádný větší význam. A tak využít naplno tuhle formu kontaktu, kterou díky Bohu máme a každá ta forma nám dává určité možnosti poznání sebe a poznání toho druhého. Takže dopis
je jedna z forem, která umožňuje velmi úzkou míru kontaktu. A možná mi mnozí dáte za pravdu, že někdy do dopisu napíšete i to, co byste neřekli z očí do očí, protože ten papír to unese a někdo se zkrátka mnohem lépe otevře, když může psát, a dostane i větší odvahu, když může něco napsat, než kdyby to měl říct v tom přímém kontaktu. Takže psaní je určitě jedna z forem, jak prohlubovat kontakt, a historie je plná láskyplných vztahů a dlouhodobých manželství, které vznikly na základě dopisu, kdy se jeden do druhého zamilovali, jenom na základě korespondence, a vznikly tak i velmi pevné, hluboké, láskyplné svazky. A pak to je už to, o čem jsem mluvila. Je to zkrátka možnost si zatelefonovat a možnost i vidět jeden druhého díky internetu, který teďka pořád ještě máme k dispozici. Já jsem si říkala, kdyby ta doba se posunula ještě o kousek dál, tak my už jsme teďka přišli o možnost jít do kavárny, jít do kadeřnictví, jít do fitka, jít na dětské hřiště a prostě spoustu dalších možností. Ale říkala jsem si, že kdybychom přišli o možnost připojit se na internet, takže bychom trpěli asi úplně nejvíc, protože je to něco, na co už jsme si tak zvykli a co považujeme za součást svého života, že si myslím, že to by pro nás byl ještě větší trest a současně v něčem i výhra, kdybychom najednou přišli o tu možnost komunikovat se světem díky internetu. Ale tuhle možnost teďka ještě máme, a takže pochopitelně v těch vztazích na dálku můžeme využívat i to, že udržujeme vztah tímhle způsobem, a po telefonu nebo skrze videa se dá sdílet velmi mnoho i velmi hlubokých konverzací. A samozřejmě ten vztah na dálku nese i mnohem větší čas o samotě. A myslím tím zkrátka už jenom ten fakt, že když jste v bytě s někým, tak toho člověka cítíte, i když si zrovna aktivně nepovídáte a nic společně neděláte. On je tam prostě spolu s vámi. A tahle část u vztahu na dálku pochopitelně odpadá a my žijeme v jiném rytmu a v jiném prostoru, který si kolem sebe vytváříme. Ale to nám taky dává velkou řadu vhledů, uvědomění, možností sebepoznání. A moje doporučení tím pádem je využít na maximum to, jak jsou teď ty podmínky nastavené. Pokud nemůžete být se svým blízkým nebo se svou blízkou, přestože byste chtěli, ale jste v té izolaci, kterou současná doba nese, tak využijte ten čas tím nejlepším možným způsobem, abyste do hloubky poznali sebe sama, abyste tvořili, abyste mohli se rozvíjet a růst a učit se a vstřebávat knihy a inspirovat se novým způsobem. A to nepochybně bude i důležitým vkladem do vztahu. A pak bych chtěla těm vztahům na dálku nebo vztahům na blízko říct, že pochopitelně každá ta forma má svoje výhody i svoje omezení. A absolutně se nedá říct, co je lepší a co je horší. Pro každého z nás je lepší něco a ještě se to může měnit v různých fázích našeho života. A moje doporučení je vzít zkrátka to, v čem žijete, jako to, co jste si zvolili, a udělat z toho to nejlepší. A takže když byste byli ve vztahu na dálku a víte, že v současné době je to pro vás nejjednodušší, tak v tom buďte a využijte na maximum těch výhod, které to má. A to je to střídání času o samotě a času setkávání, když pominu tu aktuální situaci, kdy není možné se vidět. A zase, když už pak žijete s tím partnerem v jedné domácnosti, a to je vlastně i pro ty z vás, kdo teď třeba jste ve vztahu na dálku a chystáte se na to, že začnete spolu bydlet, tak pochopitelně to přinese velkou řadu nových situací, které v mnohem budou krásné, naplňující, vyživující, a v mnohem to bude výzva, protože dříve nebo později začnete narážet na takové ty drobnosti společného života, jakože každý dává toaletní papír jiným směrem. A když mluvím o tom toaletním papíru, my to třeba tak máme. A můj muž má takový zvyk, že po použití toaletního papíru dá ten toaletní papír za sebe, jako na to
My nemáme záchod ve zdi, ale máme tam za sebou takovou prostě odkládací plochu, takže on dá ten papír za sebe. Ale vždycky si ho vezme před sebou. A já pochopitelně nechápu, proč není možný ten papír vrátit na to stejné místo. A zkoušela jsem zavést takové jako vylepšení v našem bytě, jakože teda budeme mít dva toaletní papíry, že jeden bude ten za zády, ten pro něj, a jeden bude ten vepředu, ten pro mě, abych nemusela sahat za sebe, když sahám pro toaletní papír, ale abych si ho vzala před sebou v tom stojánku na toaletní papír. No a každopádně to nefunguje. I když dozadu dám několik toaletních papírů, tak stejně zmizí ten, který je na tom správném místě v tom držáčku. Takže to jsou takové výzvy. Já myslím, že všichni, kdo žijete ve vztahu, tak byste mohli vyprávět příběhy, když už ne to o toaletním papíru, tak o dalších věcech, kdy každý máte jiný zvyk, jak to v domácnosti děláte a co vyhovuje jednomu a co vyhovuje druhému. Každopádně to přináší i výzvy hlubší konfrontace se sebou sama, protože ten druhý partner v našem bytě, a teďka možná ožijete ti z vás, kdo trávíte karanténu s partnerem, po případě s celou rodinou, tak jste v tom prostoru, kde v mnoha ohledech není úniku, kdy zkrátka potřebujete tu kterou situaci projít tím nejlepším možným způsobem, protože se nedá odejít, protože jste spolu v tom vztahu, anebo jste spolu v té rodině, a ať už jsou to situace, které se týkají vašich partnerů anebo i vašich dětí, tak potřebujete, jak se v němčině se říká, durch dick und dünn, jakože projdete skrze tlusté i tenké. A prostě v češtině bychom to mohli přeložit, jakože jdete skrz se vším všudy, se vším, co to obnáší. A právě díky tomu, že projdeme ty nepohodlné situace a že něco nového díky tomu objevíme, se zpevňuje i ten náš vztah. A tak moje doporučení pro ty z vás, kdo teď nemůžete být se svými blízkými, je, abyste si řekli, když jsem si to takhle přála a já ten čas využiju na maximum, tak dobře, jak jen to půjde. A vy, kdo jste se svými blízkými a taky to nese svoje výzvy, tak si taky řekněte, teď takhle jsem si to přála a přináší nám to spoustu situací, spoustu výhod, které bychom jinak nezískali. A tohle je jediný způsob, jak se z těch situací, které pro nás mohou být potenciálně náročné, opravdu učit a jak růst ne na základě toho, že za každou cenu měníme to, co je venku, ale díky tomu, že přenastavujeme něco uvnitř sebe. Každopádně, pokud teď trávíte čas sami a toužili byste být s někým, tak vám přeju, aby se vám to v brzké budoucnosti naplnilo. A vy, kdo jste teď obklopeni těmi svými milými a přáli byste si, aby občas aspoň na pár hodin někam zmizeli, a ono to nejde, tak vám zase přeju, abyste si ten čas s partnerem a s rodinou užívali plnými doušky, protože je to něco velmi vzácného, i když to může být chvílemi velmi náročné. A nepochybuju, že na tenhle společný čas budete vzpomínat s velkou radostí. Když se budete ohlížet, tak uvidíte, kolik mnoho vám to dalo. A moc vám přeju, aby to vaše současné vztahy posílilo, ať už je to vztah k partnerovi, k dětem, a nebo i ten vztah k sobě sama. Moc vám držím palce, mějte se moc hezky v téhle specifické době, kterou ještě nikdy z nás nezažil. A přeju vám, aby vaše dny byly plné radosti, lehkosti a významu. Mějte se moc krásně.